tentokrát vystřelil sám a je to gól, který dává Viktor Ujčík. Viktor Ujčík a nakonec gól. Ujčík gól! Viktor Ujčík dává svůj druhý gól na tomto mistrovství. Viktor Ujčík se trefil. A gól. Viktor Ujčík, 6-0. Ujčík. 4-1, Viktor Ujčík využívá přestřelku. Já jsem to nikdy neměl, jako že bych chtěl hrát NHL. Jako to prostě, já jsem říkal, já jsem vyrůstal v Jihlavě, pro mě bylo jako největší, co bych chtěl dostáhnout, hrát za Duklu Jihlava, protože v té době prostě vyprodaný stadion, Dukla vyhrávala jeden titul za druhým, nejlepší hokejisti hráli prostě v Jihlavě, takže můj sen byl hrát za Duklu. To, že jsem si pak za ní mohl zahrát, dostat se do národa, jako to už byly jako další bonusy navíc, ale nikdy jsem prostě nepřemýšlel nad tím, že chtěl bych hrát NHL. Viktor Ujčík se uplatnil jako mimořádný střelecký talent po přestupu z Jihlavy do Slávie. Po boku Vladimíra Růžičky v prvním útoku řádil s neúprosnou důsledností. Večer co večer, bez ohledu na soupeře nebo dějiště zápasu. Titul krále střelců vyhrál Ujčík pozoruhodným výkonem. Ve 39 zápasech základní části dal 37 branek. V play-off přidal v 7 utkáních dalších 8. Bylo to naposled, kdy se kdokoliv v extralize tak těsně přiblížil k průměru gól na zápas. Já prostě od malička jsem miloval zbraně, babička si pamatuju, mi koupili první duchovku a říkám, to prostě pro mě byl svátek a já jsem ty zbraně měl vždycky rád a jsem rád, že díky vlastně toleranci mý manželky a samozřejmě díky tomu, že člověk si vydělává nějaký peníze, takže si tohle někdy finančně náročného koníčka může dovolit. No. Moje první zbraň, kterou jsem si pořídil, tuším, v nějakým 98. roce. V té době jsem si doma byl v Třinci a je to vlastně Glock 19 s kompenzátorem. Mám tam na tom udělaný nějaký úpravy. To zase shodou okolností, když jsem byl měněný ze Slávy do Plzně, tak vlastně v Plzni je Lejko střelnice, kde se specializují na Glocky. A takže mi trošku tu zbraň upravili, prostě zkrátili chody, mám tam tritiovou mušku, zdrsnění gripy tady, že se to líp drží, zvětšený vlastně vyhazování na zásobník a ještě nějaké další úpravy. Je to ideální zbraň na skrytý nošení. Chtěl jsem taky nějakou větší takovou ráži, tak jsem si pořídil tuhle tu zbraň. Je to 45, tím pádem vlastně velký zastavovací efekt, daleko větší střela samozřejmě než devíce. Je to prostě takový, tady, ta devítka, to je takový dělník a tady to je takový mazel, by se dalo říct, že to je opravdu nádherná zbraň, jako se mi líbí strašně moc i designově. Střílí se mi s ní opravdu skvěle. Tohleto je vlastně samonabíjecí kulovnice, je to britská výroba, ráže 223 Remington a je to opravdu splnění dětského snu, vojenská zbraň v mých rukách. Já nebudu nic zastírat, armáda vojsku a tady ty speciální jednotky, rád si o tom přečtu, nebo mám to prostě rád. Mít zbraň vlastně tý a střílet z ní je samozřejmě velká zodpovědnost, jo? Protože říkám, i to chování, když odbočím na té střelnici, musí být takový, aby člověk neblížil jak sobě, tak těm lidem okolo sebe. Hlavně jde o to mít respekt. Mít respekt k zbraní, protože opravdu je to nebezpečná věc a říkám, radši dvakrát, třikrát se přesvědčit, jestli je vybitá, jestli je všechno tak, jak má být, než prostě něco odfláknout a pak si třeba prostřelit nohu v lepším případě. Jo. Já tu zbraň třeba u sebe nosím, ale vytáhl bych ji rozhodně až v okamžiku, když bych byl rozhodnutý střílet. Nikdy bych ji nevytahoval jako na zastrašování nebo něco, protože to je takový dvousečný. Někdo ji může mít taky a bude rychlejší. A takže já si myslím, že zbraň prostě se má vytahovat až v tom okamžiku, kdy jako jsem rozhodnutý použít a opravdu jde do tujího. A použil bych ji určitě, kdyby šlo o ohrožení mý, třeba
nebo mý rodiny, tak bych vůbec neváhal. To, že člověk prostě když střílí a jako bere to samozřejmě jako relaxaci, tak se na to musí soustředit. A vlastně tím, že se soustředím na tohle, tak zaháním do pozadí takový ty všední starosti toho, jestli se mi prostě daří momentálně na ledě, jestli jako tým šlapeme nebo to. A určitě to má souvislost i s tím, třeba s tím zaměstnáním hokej, protože to je to samý, tam se člověk taky musí jako umět soustředit a prostě má určitou dobu, třeba 2 hodiny na ten zápas a prostě během toho zápasu musí předvíst, jakoby se snažit předvíst to nejlepší, co v něm je, jo. Nikoho nezajímá, jestli prostě má nějaký problémy, jestli je zdravý, jestli je zraněný. Každý se dívá na mě jako prostě na člověka, co předvedu na ledě. Pro mě osobně nejdůležitější gól byl v semifinále mistrovství světa 2001 v Německu, kdy vlastně jsem měl trestní střílení proti Švédům a tím, že jsem ho dal, tak jsem vlastně se rozhodlo to, že jsme postoupili do finále. V 96., kdy vlastně jsem byl nováček na mistrovství světa ve Vídni a úplně neuvěřitelnou spanilou jízdu jsme se dostali vlastně až do finále a to finále jsme narazili na Kanadu a ten poslední krok je vždycky ten nejtěžší a vlastně my jsme ho dokázali vyhrát pár sekund před koncem gólem Martina Procházky a v tu chvíli prostě to pro mě byl ohromný zážitek a tak určitě tohle to byl takový největší vítězství, jako největší zápas. Patera, Martin Procházka, gól! Gól! To snad není pravda! Já vždycky strašně rád, když jsme hráli za nároďák, tak proti Rusku jsem hrál. Prostě říkám, je to trošku specifický utkání, je to asi něco jak derby třeba ve fotbale Sparta Slavie, tak my prostě jsme ty Rusáky, já je moc nemusím a strašně rád je vždycky porazím a když se to podařilo ještě na nějakým velkým turnaji, tak to bylo jenom velký plus. Bezesporu je to číslo 11. Já jsem s tím číslem vlastně hrál už od malička vlastně od žáků. Potom, když jsem přišel do Dukly Jihlava, tak bohužel bylo obsazený, takže jsem si musel vzít 14. A když ve Slávii bylo zase volné to číslo, tak jsem si ho strašně rád vzal zpátky. Vím, že s ním hrál Igor Liba a mi se jako líbil prostě svým hokejovým projevem a je možný, že třeba i tohle způsobilo to, že jsem si tady to číslo jako zamiloval. Když se člověk oblíká, tak já už o tom ani tak nepřemýšlím, ale určitě vždycky, když si nandávám, já třeba mám ortézi na kolenou, tak si pro ně nandám levou, pak pravou. Levej chráníš pravej, levá brusta pravá. Nevím proč, vyhovuje mi to tak, ale určitě, kdybych to dělal naopak, tak mi to nerozhodí.